řeknu za chvíločku. Včera si koupil železo z Vítare z Čepeš, mě z něm po městě a nějak na mě zazerali, ty však víme kdo. Asi nějaké vedlejší účinky. Roste graduálně a rovnoměrně. Toto si povedal? Toto? Dobře, Dominiku, já tě poprosím, fakt to zkusíme teďka uzavřít a zkusíme se posunout někam dál. Já věřím tomu, že tam toho máš třeba ještě hodně. Těch faktů, důkazů už jakoby předložil dost. Já jsem tě schválně nechala mluvit, protože já jsem se chvilkama začala jakoby ztrácet v tom, jak ty jsi to všechno prostě četl doslova. Tak já jsem zaprvé nebyla úplně schopná tě pochopit jako obyčejný člověk. A zároveň jsem viděla jako... Z tebe to prostě chrlí, jo? Tvoje vlastně emoce u toho je prostě, já to mám nějakým způsobem připravený, z tebe to jakoby chrlí. A už tam jsem viděla, OK, tohle není úplně o debatě, ale jakmile tě nechám domluvit tvoje, tvoji připravenou, jakoby ty informace, které máš, kterým vlastně věříš, tak jestli můžu potom tě poprosit tu prezentaci, že ju předám druhé straně a oni by se případně mohli vyjádřit teda k nějakým věcem, protože mě osobně, já bych se vyjádřila k několika věcem, ale myslím, že když to dám teďka kompetentním lidem, tak... Já se dokážu, já si to všechno pamatuju. Můžeš a co nepamatuju, mám napsaný. Já na to můžu na všechno můžu zareagovat. Tak jestli můžu, možná já si tam jednu věc na tebe zeptám, jestli můžu k té tvé mapě, že bych ti to znázornila nějakým způsobem, co mě upřímně jako nedává smysl na té ploché zemi. Třeba ta Antarktida, jo. Pokud by ta byla ta Antarktida vlastně okolo celé té země, tak přece jako máme nějaký kompas a když vlastně na té lodi by necháme nějakou GPSku a budeme jet podle kompasu. Poslouchal jsi mi teďka tu GPSku, co jsem o ní mluvil. Dobře. Co to říkám, já GPSku neřekl. Cinklo mi, cinklo mi, mikrovlnka, sekundu. Mikrovlnečka. Takže znovu máme šancu sa baviť iba my dvaja, kým tu ten kokot není veganos, dávaj gifuj. Ak si Sigma, tak to das, ak ne, tak idz do pici. Na to, kedy tak bolo, to už vtedy tak bolo. To vy do podopy. Už sem prejebal všetky penaze, ale stále sa drzím mamky na karta. To istí tá ze stepici všetci a... Zase ten kokot odbehol vegános. Myslel som si, že si iba kamos alebo visto,
Idz do piceus, konec dnes môjho života, urobím si peklo, najdi sa niekto nejakého milionára, co giftne ste 27 sabov. Inak som pici maceka z SC 7 minút, inak to neplací. Ne? Negiftnece? Tak idz do pici. Už! Jedná za 5 cír. Čakali sme ešte na zapečenie parmežánu a joudy. Jsem si jebal koleno? Ne, vlastně koleno. Koleno drží, kamarádko. Peptidy, rastiak, testiak, všecko v klůdě, chápeš? Řeším. Bavíme se teďka o kompasu. Jestli bys jel vlastně podle kompasu, kompas věří, že funguje? Na Antarktidě kompas nefunguje dost dobře a musí se převádět o desítky 40, stupňů jinak. 40, 50 stupňů. Tam se, to je prakticky nepoužitelné. Dobře, tím pádem, když teda já obyčejný člověk, jak říkáš, nemůžu s baťuškem jít na nějakou Antarktidu, jasně, jsou na to vyloženě firmy, které dělají ty expedice, můžeš si zaplatit 10 000 dolarů a jeď přes celou Antarktidu, ale nebudem to jako rozebírat. Ale já pokud jako klidně klidně rozebral, že já... tam takhle hodíš a pak to přesuneš. Já klidně ti to pak ukážu. Nemůžeš jít přes celou Antarktidu. Já vám pak ukážu tu firmu, já ho mám uloženou, já vám to pak ukážu. Z teďka bavím z pohledu obyčejného člověka, protože vlastně ty tady dáváš dohromady pohled, vlastně celou dobu mluvil o nějakým periferii nebo prostě pohledu, co má oko, ale ty furt vynecháváš ten fakt, že vlastně ty se díváš ale pořád z pohledu země a jsou tam nějaké věci, které vlastně pak vypadají úplně jinak ze zhora, anebo potom úplně jinak zase jiný úhlu, víš co? A ty mluvíš o tom, jak to vidí lidský oko, a jasně to má nějakou omezenost, pak máš dalekohled, který dokáže vidět ještě dál, ale taky má nějakou jako omezenost, že jo? A tady ty věci potom bylo tam hrozně moc, ale když teda obyčejný člověk nemůže jít na Antarktidu, ale můžu vlastně třeba tou lodí plout okolo, ne, to můžu. Tak kdybych jako měla ten kompas, nebo dobře, ne, kompas, vím, kde je sever, tak tím pádem bych jela okolo dokola a tím bych jenom blbým tady tím testem. Moře, ano, přesně tak, ale ti moře frapsi, kteří to obeplávali dokola, no, tak jim to zabralo přes 3 roky a natočili tam tolik mil, že by to obepluli několikrát, tady ten ostrůvek dole. Ani prakticky obepluli ten okruh dokola, jo. Jenomže ty bys věděl, jestli Ross, je to... James a tohle je perfektní 66, věc, no, jo. Pokud bychom opravdu obeplouvali Antarktidu, tak máme za mě nezvratný důkaz, jestli tohle funguje nebo ne, jo. Dobře, ale lidi okolo toho, když bude uprostřed ta Antarktida, jo, když se budeme bavit o tom, že pluje jako okolo a je uprostřed. Nikdo to neobeplouvá tak, že by to obeplul, že by pořád viděl břeh a obeplul to takhle. Je to poměrně maličký, dalo by se to obeplout celkem rychle. Maličký. To si nemyslím, to je obrovský. To je obrovský. Můžeš mi to podat? Tak já tady ukážu ostatním, no, co to je maličký. No. Takže ta Antarktida... Počkej, a ty věříš tomu, že to je tak velký, jak je to na tom globusu? Ty no myslíš, jasný, že ty kontinenty jsou tak takhle velký? No jasně. Jo, pardon. Pozor, je to... Prosím, neskačme si do řeči. No, vždyť na tom vašem modelu je to ještě mnohem větší. A přesně tak. My s tím souhlasíme. A proto říkáme, že oni objeli máme, že 60 tisíc... No ale maličký, tak já jenom chci ostatním ukázat, že přesto, že toto je menší než to, čemu vy věříte, tak ano, je to, přátelé, velké zhruba asi rozumě jako větší. Austrálie. Jako možná Evropa. Dvě Austrálie. A tak já vám teďka řeknu něco, jo? Ta země koule má 40 tisíc kilometrů plus minus obvod, jo? A ti, kteří se pokoušeli obeplout tuhletu Antarktidu, tak natočili 60 tisíc mil. 60 tisíc mil. Proto z tohohle hlediska na 60 tisíc mil, tohle to je malé. No, zatím je to jenom tvoje tvrzení, teď, že někdo, to si můžeme napličil 60 tisíc mil. To si můžeš historicky jakoby najít. Záznamy. V pohodě, takže... Ale záznam z vesmíru není. Pardon, můžu zareagovat jednou stručně? Takže já jenom skočil jsi mi do řeči, ale nechávám tě. Tak teď to byla debata, že jo? Tak teď debatujeme i dva, jo? Tak jenom chci říct, že opravdu jste, pánové, si vzali jako dostatečně velký vzorek těch, co obepluli Antarktidu? No jasně, jakože vy jste vzali jeden text a dáváte mu váhu obrovskou. Tak mi řekněte, kdo obeplul Antarktidu. Vy máte někoho? No, já se vsadím, já si udělám rešerši a vsadím znáš se. Znáš takhle z hlavy, i dám čistě teoreticky, i kdyby Petr znal jenom jednoho člověka, znáš ty nějakého jednou jménem? A ty ho znáš osobně toho člověka? Jako, ne. Tak on je po smrti. No samozřejmě, že ho neznám. To je za otázku. Samozřejmě, že ho neznám, říkám, udělám rešerši.
Ale vy jste teď automaticky tvrdili, vy děláte vzorek na tom a tom počtu, jakoby, ne, ale ten zbytek jenom, je jiný. No já jsem jenom zpochybnil, že jsem přesvědčený o tom, že tu Antarktidu oplulo mnoho lidí. A objektivní tvrzení, když o tom nic nevíš, by bylo říct, nevím, nevěřím ti, ale já to říkám, zjistil. Nevím, udělám si rešerši a byla to formou otázky. Ano. Pokud jste zaregistrovali, tak já jsem se vás zeptal. Opravdu jste si udělali statistickou rešerši, nebo vycházeli ze zkušenosti jednoho člověka, který mohl být klidně blázen, anebo třeba chtěl být jenom zajímavý. A nebo jel prostě tak, že mu to napočítalo mnohem, jako víš, to tam těch faktorů. A nebo faktorů... chtěl být jenom zajímavý, podívejte se, co dneska dělají lidi za, proto, aby upoutali pozornost. Teď to je úplně prostý. Jo, jako těch faktorů tam může být víc, ale tohle jako musím souhlasit, že vlastně jako na tvrzení jednoho nebo i dvou lidí vlastně nemůžete pak diskreditovat. My máme mořeplavce historicky, který se pokoušel obeplavovat Antarktidu. Jeden. To byla celá posádka. Jim to trvalo tak dlouho, že on to nakonec nedožil a musela to ta posádka jeho doplout. Jo? To trvalo 3 roky a jsou z toho záznamy a máme záznamy, kolik mil námořních oni dobře, ale to udělali a je to mnohem víc, než kolik by bylo třeba na obeplutí Antarktidy. Ale pak máme třeba záznamy, jako milion různých záznamů právě z těch jiných věcí. Dejte nám je. Tak i jako nespomněli jste si ani na jednoho do toho oni ještě nemluvili. My jsme vám dali prostor a myslím... Já jsem tady na přednášce. Můj návrh bylo, ať mají pánové prostor, jenom ať se to nakouskují, ať udělají kousek přednášky, my na to téma reagujeme. Teď už se bavíme. Teď víte, přátel, jestli jsem dobře pochopil, že to, když mluvíte o tom, že máme sférický zrak, že je to proto, že naše oko je kulaté? Hnedka ten první argument, sférický zrak. No, tak ten je úplně lichý, protože přátelé, se vším, co pracujete, no tak nesouvisí vůbec s vaším okem. Protože nám ukazujete obrázky, ukazujete nám videa, no a ty obrázky snímá ne naše oko. A to nesouvisí s naším okem. Počkejte, nech jako mluvit. Jo. A ty obrázky nesnímají naše oči. Ty obrázky snímají objektivy, respektive ty destičky, případně filmy a tak dále. Takže to, co vy tady vidíte, mluvíte o těch perspektivách, no tak to my jsme schopni udělat na těch dalekohledech. To, co tady ukazujete, že tam nevidíme ten bod, no tak to je jenom zaprvé nepřesnost v atmosféře, že jak jsi správně řekl, tak tam jsou prostě, vychází to z toho, že v atmosféře jsou různé teploty, tudíž různé hustoty vzduchu a ten vzduch kmitá. Jo? Ale pokud bychom byli ve váku, tak je to v pohodě a používáme dalekohledy, používáme foťáky, poslední slovo. Nepoužíváme oči. A já jsem jenom nepochopil, jakoby, kde je tam ten debunk jako na ty kole, nebo co, kde je ten debunk. No takový, že já vezmu fotku, která sejme úplně to stejné, přestože nepoužije můj sférický zrak. Co je ta čočka? To je reálná velkost, dělal bych to aj na Auto no, tak... XD. Čet, kdyby jste počuli, před jak mi to kukali, čo zajebal s kolejnicami? Ale na se zara neexistuje. Rozhodně to není sféra, protože ta čočka, ty foťáky všechny vypadají takhle, je to deska a takhle se to promítá a tady jsou body. Oproti oku se to liší jenom v tom, že oko je kulaté, jinak je to úplně stejné. Teď teda jenom bych se zeptal, tak ty koleje se, protože je to vyfocený foťákem, tak ty koleje se nezbíhají a ty lampy ne, se nesnižují? Ne, já ti chci říct, že vy tady operujete s tím, že to jsou efekty, které jsou způsobené naším okem, ano. Ale stejné efekty zaznamenáte foťákem. Dávám ti slovo, protože ano. Ty jako grafik tomu řekneš mnohem víc. A jak to jako debunkuje naše tvrzení? Dobře, to je... No jenom to, že můžete vypustit argumenty založené na sférickém zraku. A těch bylo tak třetina. Jo, hodně no, těch bylo hodně. Jako ty ale vlastně my ten začal... zrak skutečně to máme. No to všechno, smích, tak zahrujeme. Když se půjdeš do umělé inteligence a zeptáš se, jak byla vytvořena nebeská sféra, tak ti to odpoví úplně přesně to, já co jsem řekl. No ale jakože to ví, že to je nebeská... To úplně vpravo to hodně baví. Sféra je projekce, protože my k tomu, aby jsme si to mohli zakreslit nějakým způsobem to, co vidíme, tak si vytvoříme tuhle tu pomyslnou sféru, na které se protínají ty body, na kterou my si zakreslíme ten bod, k
který vidíme. Z čeho vzniká ta sféra geometricky, že to máme perfektně zakreslený, že to máme geometricky, to sedí, že to máme sféry, že to je zakreslený, geometricky to sedí ta sféra. A ta nebeská sféra, když máme pozemské pozorování, tak jenom dopočítáme ta druhá půlka. Ta nebeská sféra je geometricky přesně zpracovaná a můžeme, na základě toho můžeme pozorovat ty hvězdy, můžeme určovat ty vzdálenosti rádoby na základě té naší perspektivy. Jestli můžu, já ti pomůžu, je to jednoduché, jsou to matematické hříčky. To jsou jenom matematické transformace, nic víc, nic víc. Je to matematická transformace našeho zraku. Mimochodem, pro vaši představu, matematici jsou už dneska tak skvělí, že oni dokážou tento svět, který my vnímáme čtyřrozměrně, shodneme se, že ten svět je trojrozměrný, jako co se týče směru, no tak matematici dokáží všechny teorie převést na osmirozměrný, dvanáctirozměrný. To jsou všechno jenom... realita. Ale co tím chci říct, všechno, co tady předvádíte na těch obrázcích, to chápete. Vy teda tvrdíte, že kulatá není a to je placatá. A já stejně můžu stejnou logikou z těch vašich placatých obrázků vyrobit kulatou zemi. Protože gratikule, já s tím souhlasím, to je gratikule, to je projekce gratikule. Já neříkám, že to je fyzická realita. To říkám. A teď je moje otázka. Jak teda ta země vypadá, prosím? Protože zazněla tady perla, promiň, ty jsi řekl, já mluvím o povrchu a ne o tvaru. Mm-hmm. By the way, povrch určuje tvar. Můžu mít třeba rovnej trojúhelník, rovnej hexagon, rovnej šestiúhelník. Ale jak vypadá ta země? Jak si mám představit? Vy jste ti realisti. Geocentrismus země je jediná svého druhu, je naprosto jediná. Nejhlubší vrt, tak máme 12,3 km. Ne, on zase pýta, aký tvar má zem. Nejhlubší vrt, ty kokot. Představit. Nech mě teď domluvit, prosím. No ale ty mi neodpovídáš na otázku, ale necháte to domluvit. No protože moje otázka zní, jak si mám představit, a ty mi tady... Ano, a já ti budu vysvětlovat, co víme a nevíme jako společnost. Mlčím. Tak super, děkuju. Mlčím, takže... Pokud máme nejhlubší vrt 12,3 km, tak to je to, co my nejvíc víme, jak je to směrem dolů, když to máme 12,3 km. V jednom modelu říkáme, že výrazně hloubější zemský jádro má přesně takovýhle specifikace, akorát paradoxně, když jsme vrtali těch 12,3 km do hloubky, na každém jednom kilometru tak jsme byli špatně se skladbou, s hustotou, co tam najdeme, s teplotou. Na 12,3 km tak jsme se seknuli jenom o 180 stupňů. Jenom o 180 stupňů Celsia, to je nic, kterýho botekový magnetický budeme dělat, že nic, budeme to se všechno upravovat. Okay. No a my teda v tom našem modelu říkáme, hele, nejhlubší díra je 12,3 km, nevíme, co je níž, nevíme, země je jediná svého druhu, nevím, co je dál. Pokud se někomu povede udělat hlubší vrt 12 než 12,3 km, tak ti řeknu, co je hlouběji. Tak jo? Já se neptám na vrty, já znova pokládám otázku, tak, jak si mám představit placatou zemi? Placatou zemi si, já můžu odpovědět? Jo, zkus to. Placatou zemi si nemusíš představovat. Ale já chci. A tak, ale já ti to zjednuším. No, ale když to je tmáctví, tak si to ani nepředstavuj. No tak to je, děkuju za to. Ta země vypadá přesně tak, jak my ji vidíme. Ať se podíváš kdekoliv... Já to myslím v prostoru teda. Prosím? Já nemyslím povrch té země. Já nemyslím zem s malým zem. Já nemyslím zemi s malým zem. Já myslím zemi s velkým zem. Tak já už nevím, tak já mám problém toho, jakoby, že abychom se na tu zemi mohli podívat, ty říkáš z dálky, z nějaký... Ne, já nechci se dívat. Moje otázka je znovu prostá, přátelé. Jak ta země vypadá z vesmíru? Ne z vesmíru, ne. Jak ta země vypadá? Zapomněme na vesmír, ano. Je to nějaké těleso, vy jste řekli? Ne. Vy jste řekli, že to je jediné těleso. Druhu. Je jediná ne, promiň. Vy jste řekli, že země je jediné těleso a všechno ostatní je projekce. Takže už to neplatí? Naštěstí je to nahrané na videu. Jako. Si to pak pustíme? Ty si to pust? Já to rád odpovím. Ale v pořádku, takže jak to je? Je teda země těleso hmotné nebo není? No, stojíme tady na ní. Skvělý. A teď mi řekněte, jak to těleso vypadá, to hmotné. Z větší perspektivy. A jak velkou perspektivu potřebuješ? No tu největší, aby se tam vešlo celé to těleso. A to my nevíme. Dobře. Aha, dobře. Takže nevíte, jak vypadá. V pořádku, to by stačí. Ne, ta země vypadá tak, opravdu jsou to kontinenty, které známe, jsou obklopené vodou, ale protože víme... No a to je ono, no tak já vám jenom říkám, že toto je naše představa země a my víme, jak vypadá. A tohle je naše představa. Ne, před chvíli řekl Dominik,
že toto, ať se toho neupínám, že to není placatá země. On chtěl říct, že to ukazuje, že ukazuješ dvě sferické projekce a myslíš si, že bys tam měly být rozdíl. A já ti říkám, oboje dvě to gratikule a pokud si teďka doma najdeš celé gratikule, tak pochopíš, jak je to blbý argument. Jak jako, že on ukazuje normálně 3D objekt nějaký, ty koura, on ukazuje nálepku? Neargumentu, já pouze kladu otázku, na kterou jsem dostal odpověď, nevím. A ne, nedostal, ty jsi mě distrahoval, laskavě dopovím. Já jsem rád, že to zaznamenané, tvoje odpověď byla nevím. A já jsem si vzal do ruky ten... Já jsem si vzal do ruky ten globus, abych ukázal, že za nás my jsme schopni to vysvětlit všechno. Ukázat, jak to vypadá. Jo, to je něco, co prostě jakoby trošku, dobře. Já musím fakt souhlasit, tak já jsem mluvila, jenom řeknu svůj názor. Vlastně tím, že vy přicházíte s modelem, který by teoreticky mohl fungovat, protože máte spoustu vlastně jako věcí podložených vlastně k tomuto. A máte teď model, na kterým vlastně nevíte úplně přesně, protože jsme tam ještě nedošli třeba za tu hranu, že jo. Já rozjebe z toho čet. A nevíme, jak to teda vypadá. To je boja, kokot. Nevíme vlastně, jak to v celku funguje. Ale my jsme schopni vlastně vysvětlit celé. Musíme najít ještě další na zajtra. Jsme? Vždy to děláme. Tak a jestli můžu, děj se, tak já se toho chytnu. Tady bylo zajímavý. Počkejte, ale tak dojdeme teda jeden bod, skáčeš někam dál. Nechte nás teda na to reagovat. Tak můžeme mít taky i my prostor jako naše strana. Měl si prostor, nenechal si mě na to. Takže ty to moderuješ ty nebo Světlu? Vy jste se ptali, jak vypadá ta země a nenechal si mě to říct ani. Přátelé, já poprosím... Zajímá poslouchat Světlu, už tebe nebo ho? Podívej se, jak jsem položil na tu zem, že tak to vypadá zem. Mě, ale i ty mě prosím poslouchej. No však já tě poslouchám. Teďka byla nějakou dobu prezentace a fakt jako ten prostor na to vysvětlení neměl, takže pokud má teďka myšlence něco, co chce proto tady vysvětlit, jsem tak ano, tak prostě může. A super. Určitě pojďme teďka jako debatovat a zkus, dávejte si ten prostor. A no tak ego dolů, prosím, jo? Ego dolů. Já se přizpůsobuju formátu tohoto pořadu, dostal jsem 100 argumentů, dobrý, já jsem to střebal, dal jsem si tu práci, abych si to pamatoval a vypíchnu jenom ty nejdůležitější. Takže já nevím, kde jste vzali, že potenciál na Zemi od Země je 100 voltů na metr. Je to změřený. Jo, výborně. Mm-hmm. Tak to by pak znamenalo, že by tady neustále blízkalo. Ne. Protože dvoumetrový člověk by se v něm vytvářel na 5200 voltů. Sedíš nohama na zemi, jsi uzemněný. Takhle ta elektrostatika nefunguje. Doporučuji si projít lekce Richarda Feynmana. Doporučuji, ten člověk na to má asi 550 lekcí a jako fakt hodně jako knížek. Ne, jako v pohodě, to je zase, rozumíš, to není argument. Doporučuji si něco nastuduj. Tak jinak, viděl jsem Van Graafův generátor, viděl jsem, je to naživo ten experiment. Já se s tebou nehádám, já jenom říkám, že toto tvrzení říká, že řekněme... Ne, podívej, Láďo, ty se na to můžeš podívat, jestli je to opravdu pravda nebo ne. Víte, přátelé, je skočit do řeči a skočit. Když něco budu říkat a vy budete chtít upřesnit ten pojem, jako se to často dělo, tak mi skačte do řeči a já vám upřesním, ale když přicházíte s vlastní myšlenkou, tak mě laskavě nechte domluvit moji myšlenku. Tak. Toto by totiž znamenalo, přátelé, že by se na budově, která má 100 metrů, vytvářelo na 5-10 tisíc voltů. No, což se neděje mimochodem. A ta země je uzemněná, ta budova je totiž mimochodem uzemněná. No a tím, že je uzemněná, ano, tím, že je uzemněná, tak by to mělo ten efekt, že by tam dokonce vznikl elektrický proud. Ne. Ano, protože elektrický proud probíhá. Zeptám se tebe, Jakube. Jo, a teda, další věc. Tady to, co to bylo, jo, že nějaký důkaz tady, směr kosmického záření, že dokazuje, že jsme ve středu. Ten směr toho kosmického záření by měl být izotropický, je anizotropický, co znamená, že má preferovaný směr. A ten preferovaný směr tak je Země uprostřed. Tak, mýlíš se, protože kosmické záření je elektromagnetického, nebo jsou to nabité částice, ať jsem přesný. Proto to mimochodem není záření, to je historický omyl, kdy si lidi mysleli, že to je normálně vlnová délka. Jsou to elektromagnetické částice a funguje to zhruba tak, že se nechávají ovlivňovat elektromagnetickou sférou Země. A to právě studuje Grigar, strašně ho to trápí, protože tím, že jsou elektromagnetické, tak tady jsou nějak siločáry, tak různě lítají různým směrem. No, a logicky, my na Zemi samozřejmě vnímáme, že dopadají na nás,
Ale to vůbec ještě neznamená, že jsme pupkem světa, protože tady máme měsíc a jemu se děje to stejné. Sluníčku, nebo dobře, slunci, ne? Měsíce sbíral ty data? No ty sondy je tam sbírají. Jo, ty sondy. No, naštěstí to kosmický mikrovlnní záření si může nazbírat úplně každý z nás i z balónu. V pohodě. A to je teď mimochodem můj jako kardinální argument, že vy tvrdíte, že to je jenom projekce. Co je jenom projekce? No obloha. No, to, ne. To jsem já ani jednou neřekl. No sféry, nebo... To jste řekl, že to je jako projekce našeho oka, že ano, to, co jsme viděli, že to není hmotné. Tak podle toho jsme vytvořili nějaký jako mapu toho. Takže si to je nebeská sféra. No, ale nebeskou sféru vy tady používáte. Tohle je nebeská sféra. Ne. To je gratikule. To globus se naučila na základce, ale je to gratikule. To sférická projekce zeměpisní výšky a šířky. Pohodě, Dominiku. To je ta nebeská sféra. Tohle je nebeská sféra. To je její projekce. Tak. Jo? Dominiku. Na začátku jste řekli, že pouze Země je hmotná, zbytek je pouze nějaká projekce. Je já dobrý, jsem řekl, že nevím, že to nedávám, ne, to nedávám fyzikální význam, protože jsem se tam nikdy nepodíval a mezi tím vy tomu dáváte fyzikální okay, význam. OK, skvělý. Tak, a teď my ho dáváme proto, a to by mě zajímalo, jak vysvětlíte, že lidi poslali do kosmu sondy, což vy popíráte, ale my na Zemi jsme viděli, jak ty sondy dopadly na Mars, nebo na nějakou planetu, teď jako myslím, že Venuše, nejsem si jistý, a tam prostě způsobili i explozi. Tak mi prosím řekněte, jak... Teď jsme přesně v tom logickém bodě, kdy ty po mně chceš nelogický výraz. Ne, ne, pardon, já jsem ještě nedokončil otázku, jo, laskavě. Jo, jsme zpátky u základu slušného chování. Takže teď mi prosím vysvětlete, jak NASA zmanipulovali to, co viděl ten amatérský astronom v dalekohledu. Protože vy tvrdíte, že všechno manipuluje NASA nebo nějaká jako entita, takže... Slyšíš ten výrok? Dokáž... Řekni se ještě jednou nebo mi, no tak já ti říkám, prostě chce vysvětlit, že to, jak jako... Ano, vysvětli mi, protože... Proč neexistují ty nejvící? Jsou mnoha svědectví, fotky, kdy jsou videa, jak dopadají ty satelity na tu planetu. Vlá, děkujem. A vy mi řekněte, jak to teda zmanipulovali, nebo jak to je podle vás teda? No podívej, já jsem to neviděl, takže se k tomu nemůžu moc vyjádřit. Mám dojem, že o Venuši se tvrdí, že to je planeta z plynu. Ne, ona je kamenná, jenom má hodně hustou plynou atmosféru. Ale ta sonda šla určitě to na Mars. To je debil! Ne, Mars určitě, tam... Takhle, ale to je jedno, se, ale nevadí, že jsi to neviděl. Počkej, tak, věříš mi, že... Ano, věřím, aby jsme se na to relevantně mohli o tom bavit, já bych se na ten záběr musel podívat. A tak to stejný mi na celou tu vaši prezentaci, že jo? Ale představ si, že to tak teda je, ale vy mi řekněte vaše vysvětlení, že představ si, že se na to podíváš a je to tak, jak ti to říká. Ale já ti nemůžu vysvětlit něco, co jsem neviděl, takže... No tak uvidíš tam prostě objekt, jak práskne do planety a tam je exploze, no, protože letí hodně rychle. Já jsem viděl v televizi tolik věcí, rozumím, které nejsou prostě... Tak, ale já ti říkám, že toto pozorovali na celém světě amatérští astronomové a je z toho miliony záznamů. Kuba, dám ti záznamu z toho, jak družice trefila Mars. Ano, přesně. Kuba, dám ti slovo. Já s tím se směřím. Vláďo, já bych se mu tak, počkej, já ti přísám, že bych se s ním pobil. Kdyby se jen tak tam prská a směje tam jen tak. Že tak, co si už kokot, bych se na něj pozornil, já bych ho zajebal. Bych se to vydržel, já jsem se doba si očal. Co se to stalo? Jo, promiň, já zareaguju. Úhlové rozlišení. No od toho jsou dalekohledy. Jo, proto vidíme do tak velké dálky. Vidíš něco jiného než světýlko? Já s tím prakticky, můžu to říct? Jo, tak promiň, jo, ale tak když se mnou vede furt debatu, no tak jako hvězdy nemůžeme vidět, protože jsou příliš daleko a to úhlové rozlišení je velmi malé. Ale planety nejsou tak daleko, že by nebylo možné vidět. Na základě čeho jsme získali tady ty vzdálenosti? Takže doporučuji, zajděte si do... Na základě čeho jsme získali ty vzdálenosti? Hned ti odpovím. Doporučuji, zajděte si do hvězdárny, a tam uvidíte na vlastní oči Mars, Venuši a tak dále. Mm-hmm. Takže já jsem to viděl třeba na vlastní oči. No a z toho poznal si, že to je sferický 3D objekt? Ale já teď nemluvím o tom, že je sferický 3D. Já vám kladu, já teď nic netvrdím. Já vám jenom kladu otázku a chci, abyste mi vysvětlili, jak se těm entitám, těm elitám podařilo zmanipulovat miliony dalekohledů a všichni viděli to stejně. Můžeš. Já ani nemůžu tvrdit, jestli někdo něco zmanipuloval nebo ne. To znamená, i pokud se to stalo, tak jakým způsobem tohle dokazuje tvar
naší země. No žádný, nijak, ale jenom to, dokazuje. Já nemám problém s tím, promiň, že planety jsou... No, já ti odpovím, hodnotné. Protože já tím nechci... A to je ten moment, kdy můžu vstoupit do řeči. Já jsem tím totiž nechtěl dokázat tvar naší země. Ano. Já jsem tím chtěl vyvrátit vaše tvrzení, že je to projekce a že to nejsou hmotné objekty. Moje tvrzení není, no, tak Dominikovo, že to je dobře. Jen projekce a myslím, že i Dominik mluvil o projekci trošku v jiné souvislosti. Však si to pustíme všichni. Jo, jasně, tak jako ono, člověk v tom slyší taky objektivně, že jo, nějak jakoby tu větu a samozřejmě řeklo se hodně věcí, potom zpětně, když se na to člověk fakt podívá, tak zjistí, že třeba někdy si jako jo, i tak... protiřečí, ale to mají, no, prostě tak všichni jenom, problém. To zhrnu, i ale to nevadí, dopad... proto já to říkám, proto dávám prostor, aby se když tak opravili. To... Takže zase, vy jste v situaci, že nevíte, co jsou ty hvězdy. Ne, ne, prosím. Říkat, v jaký my jsme pozici, prosím. Jo, jako ty určuješ, jakoby ty to... No tak já to chci zrekapitulovat. Takže znova, co jsou teda... No to vaše tvrzení. Co jsou teda podle vás ty hvězdy a to, co vidíme na obloze? Co to je podle vás? Já to jenom zkrátím. Dominika se ptám, protože prosím Dominiku, znovu ti kladu stejnou otázku, prosím. Tak, dobře. A ty i já pozorujeme na obloze skrz ty optiku, našima očima, skrz tu optiku. Ne, ne očima, dalekohledama. A bez očí to nejde. Ale vypíní se oči a srdce do toho dalekohledu, tu hlavu. Ne. Vidíš něco? Nevíš, jak to funguje? To se nejdřív vyfotí a oni se pak dívají na ty fotky. Bez těch svých očí uvidíš něco? Ale já se dívám na fotky, já se nedívám na vzdálené objekty, já se dívám na blízký objekt. A ten objekt to nebere čočkou? Bere, ale já ti říkám, že se nedívám na vzdálený objekt, ale na metr, na fotku, co mi leží, kterou vyfotil z teleskop. Pojďme dál, chápeme. A proto, argumenty dál. o nějakém halucinaci očí na velké vzdálenosti je lichý. Ale my jsme nemluvili, no, protože... o halucinaci. No, vy jste jako popisovali, že vlastně ten pohled toho oka je prostě pak zkresluje a tak dále. Ale to vy všichni na velké vzdálenosti. Vidíte, vidíte ty koleje, vy vidíte ty lampy. Ale to nemůžeš srovnávat s něčím, co tady jakoby řešíme. Protože... Ale já mluvím o tom, to nemůžeš, protože ti právě vysvětluje, že dokážeš, ne, ty dokážeš vyfotit planetu a ty se pak díváš na tu fotku, ty se nedíval na tu planetu okem. Ty jsi vyfotila. Tím dalekohledem. Dobře, v pořádku. A to má jinou čočku. No, ale okay. Tak tím pádem máme nějaký důkaz. Ano, jako, že a to tím je. Jsem chtěl vyvrátit, že ty vaše argumenty, že to zkreslením oka je liché, protože to oko neřeší, řeší to dalekohledy. Dobře, my ale vůbec nepopíráme, že vidíme planety. No ty jo. Ne. Dominik řekl, Dominik že to je. Ani Dominik. Takhle, aby jsme si to vyhráli, aby si vyhrál debatu, tak mi nemusíš skládat slova do úst. Ne, já jenom opaku, takže znovu ti kladu otázku. Co to teda je podle tebe, Dominiku? Tak, pardon, ptám se Dominika. Co je podle tebe to, co vidíme na obloze? Tak poslední otázka je tvoje teďka na Dominika a pak přejdeme dál. Oba dva pozorujeme ty stejný světýlka na obloze. Ten rozdíl mezi náma dvěma je, že ty jim dáváš fyzikální význam na základě toho, co ti řekly družice, co ti řekly tvoje autority, a my tomu nedáváme žádný fyzikální význam. Kinematicky se oba dva shodujeme v tom, co vidíme. Okay. Už děkuju. Jsme se pochopili? Děkuju. Výborně. No, já jsem tě pochopil. A když jsem tě jenom opakoval, protože jsi to řekl před delší dobou, aby pro kontext pro video, tak se zčesil. No, tak pohodě. Takže moje poslední myšlenka je, není to na základě toho, že mě manipulují, ale je to na základě toho, že si vezmu ten dalekohled, a ty jevy můžu vidět sám, jako je pád té družice na Mars. Přiznám se, že jenom to uzavřu, viděl jsem několik záznamů z různých míst na Zemi, protože mě astronomie zajímá. Nemám s tím problém. Tak. A je to v rozporu s tím, co říkáte, takže vám dávám prostor, abyste... A co je v rozporu s tím, co říkáme? No, protože vy tvrdíte, že, jestli jsem to vše pochopil, vy tvrdíte, že lety do vesmíru jsou fejky. A pokud to chceš hodit takhle, tak já ti tvrdím, že aby mohl existovat atmos vedle téměř perfektního vákua, tak potřebuješ mít nádobu dle druhého termodynamického zákonu. To je Tak jinak. Vy tvrdíte, že ISS je fake, nebo je reálné? Ne, on řekl, že ty družice obíhají vlastně jako v tom... Já nevím, já se ptám, je ISS reálná? Nahoře... Nebo je to CGI? Ale tak co vidíš ty? Nahoře vidíš světilko? Záznamy z ISS, prosím, záznamy otázka. Z ISS. Jsou reálné nebo ne? Vidíme tam lidi. Víme z těch záznamů, že jsou ve stanici takže ISS. Takže jsou reálné, fajn.
Ale víte, že v těch záznamech vidíte ze zvuku a chvilku, prosím, já už jsem s tebou jsem to začal být, tak já to zkouším. Throne flashback! Zvaneš chvilku, nebudeš mi vkládat furt věci do úst. Klidně, já jsem to zvládal hodinu, víš, když jsi mluvil. Ale já měl prezentaci, nemusíš nikdy rozčelit. Ne, prosím, já ti jenom odpovídám, že to zvládnu, já jsem zvládl mlčet hodinu. Láďo, prosím, tak já jsem jim dala prostor, já vedu tento rozhovor, už budeme teďka končit, vidím, že prostě publikum už je z toho taky unavené. A upřímně nevím, jestli by to je tohle, jako otevřeme do nějaký třeba jako druhý kolo, ale asi se v této kvadře tady už jako nesejdeme určitě. Takže já to zkusím teďka, ještě ti dám pouze tobě, Kubo, nějaký prostě tvůj pohled na to, co jste teďka slyšel, viděl. A já to pak teda zkusím nějak uzavřít, protože už máme dost času. Myslím si, že každý byl schopen za tu dobu vlastně předat a nějak jako podpořit tu svoji myšlenku nebo to, v co věří. Tak Kubo, poprosím ještě tebe. Throne flashback! Vlastně k tomu, abyste nedali žádný pozitivní claim vlastně o ničem, krom toho, že je to topografická rovina. Vlastně jinak neřeknete nic vlastně konkrétního, tak musíte zahodit úplně všechno, co známe. Úplně všechno. Co? Od gravitace, od elektromagnetismu, jak funguje, to, co reálně pozorujeme, když se podíváme na měsíc a budeme ho sledovat opravdu denně, tak uvidíme, že ten měsíc se pomalu natáčí, protože jeho oběžná dráha, tak jak to chápeme my, teď mluvím z našeho pohledu, je ještě oproti vlastně ekliptice 5 stupňů natočená, tudíž někdy vidíme trošičku pod měsíc, někdy trošičku nad měsíc. A vždycky, když se podíváme za úplňku na ten měsíc, tak je vždycky kulatý. Jediný těleso, který je vždycky má takovýhle tvar, je koule. Tudíž by se z toho dalo vyvozovat, že měsíc, ještě když na něj koukám, vidím tam pěkně ten terminátor, tak vidím krásný stíny těch určitě kráterů a tak dále. Tudíž bych z toho mohl usuzovat, že ten objekt je fyzický a že protože dělá to samý, co my sledujeme i tady. Protože když si podívám na kouli, kterou nějakým způsobem osvětlím, budu se na ní dívat, tak vidím podobné jevy, které vidím tam nahoře. Tudíž můžu si nějakým způsobem domyslet, že to pravděpodobně bude pevný těleso. Což je podle mě jako docela jako relevantní jako názor. Jo, akorát nedokazuje, jaký tvar má naše země, že? No to ne, ale je to jeden z důkazů, který ve své podstatě říká, máme tam možná něco kulatýho, co tam je. Je to jedna z možností, kterou já připouštím. My jsme s tím v pohodě. Jo? Ano. A takhle máme spoustu malých indicí od toho, že vy jste tady měli v prezentaci, že nevidíte slunce pořád velký. 99% všech pozorování, když si uděláte ráno, v poledne a večer, tak se úhlová velikost toho slunečního kotouče nemění. Pokud použijete sluneční filtr, abyste odmazali tu záři jako takovou, tak se nemění. Tak, jakým způsobem bychom čekali, pokud by zacházelo to slunce jakoby tou perspektivou. Jo? Takže to je další jakoby malý důkaz, další jakoby check, OK, check, OK. A tady těch jakoby malinkých věcí, včetně GPSek a včetně tady těch věcí, které jako vy říkáte, že fungují nějak, my říkáme, ale takhle by mohly fungovat taky a je to úplně validní argument. A všechny tyhle ty malinký drobky se skládají do tohohle z toho našeho modelu názoru. No, a vy musíte říct, ne, tohle nefunguje, tohle není, tohle nevíme, tohle nevíme. To není pravda, počkej. Poslouchal jsem aspoň těch GPS, jak teďka se na ně vždyť narazí, jestli jsi mě poslouchal aspoň těch GPS, tak jsem ti řekl, že tam, že jsou, a to ty vědci jako místo mě to dokázali, je to i matematicky, i fyzicky podložený, že je tam ekvivalence mezi tím, jestli se točí kosmos. Stopni. Do piči, keby som tam na miesto pani moderátorky, ktorá je mimochodom veľmi atraktívna prsnatá. Tak do piči hneď skočím. Po tom čiapkovom kokotovi. A takú mu zajebem. A toho druhého dosekám nožom. To kde sme do piči. Svet ide do piče, Mišo. A tu je dokaz. A ďalší dokaz je aj to,
ze stále nemám anban? Most celý od východu na západ, jak my ho pozorujeme. To je to, co my pozorujeme. My akorát říkáme, že ano. Je to relativní a že se obíhá, že se točí země kolem chápu, že když tak... teďka, promiň, že když teďka koukám na slunce, tak nevím, jestli se točím já, nebo se přesně. Točím. Přesně. A teď pozor, já ti řeknu něco, co pro tě, možná nevíš, že by to pro tebe zajímavý. Jo? Tak máš tady pokus Mikkelsona a Morleyho. Jestli jsi o něm nikdy neslyšel, ten pokus je zásadní. Ale ten pokus, ale vy jsi špatně vysvětlil. Ne. Vy myslíš, že ne. Tak počkej, tak schválně. Myslíš si, že šli, šli jakoby vyvrátit existenci éteru, že jo? 100%, je to 100%, tak. A teďka Eiryho selhání. Myslíš si, že když po Eiryho selhání, že měli jako, že pochybovali o éteru? Že myslíš si, že po Eiryho selhání pochybovali o éteru? A nebo vystavili nejlepší optické zařízení a měli dvě proměnné, které znali. Věděli, že existuje éter a věděli, že země obíhá kolem slunce. Jak si můžu myslet, co oni si mysleli? Že to je to papíru, ten papír má naštěstí jenom 21 stránek a pokud si budeš číst definici na Google, kde ti píšou Mikkelson a Morley, že vyvrátí existenci éteru a nebudeš prostě opička, otevřeš si ten papír, má 21 stránek, tak se tam přímo dozvíš, že hnedka v první stránkách, že věděli, že existuje éter, že počítají se tím, že věděli, že země obíhá kolem slunce, to byly jejich proměnné, které oni měli. A oni použili, sestavili tohle ten optický experiment, kdy poslali paprsek světla, který se roztříštil přes stříbrný zrcadlo. Jeden ten paprsek šel perpendikulárně, jeden šel ve směru pohybu země. Velký slovíčka, hodně používáš. To je takhle ten experiment probíhá, to je interferometrický experiment. To já jenom... A perpendikulárně kolmě k tomu paprsku. Dokazuje, že pohyb země není možné zaznamenat žádným experimentem, jo. My nemáme změřitelný pohyb. Počkej, já to dokončím myšlenku, ale používám důležitý velký slova, tak ty slova prostě jako jsou, mají význam, jakoby, když někdo nezná pro někoho tomu, že je Wortsalat, ale a tak většina lidí neznají právě, a to je to, že vlastně ty... Tomo, jakoby... perpendikulárně, ano, tak, ale bavíme se o tom, kde žijeme a pak říkáme, že všechno vidíme, všechno známe, a tady tohle ten pokus Mikkelsona a Morleyho, tak je jeden zrovna z nejdůležitějších experimentů, co prostě naše věda kdy jako poznala, protože se změnilo naprosto chápání naší fyziky, kdy přesně kvůli tomu, ano, že oni tedy... Poslali ten paprsek, jeden ve směru pohybu země. Éterem. A víš, oni tam totiž ten frameshift i naměřili. Já ty, kdybys ten pokus aspoň znal, tak ten pokus jako neznáš. Můžeš říkat, že ho neznám. Je to tvoje tvrzení, já ti ho nebudu vyvracet, ale je to zase, ano, tak je to dost manipulativní způsob, jakým způsobem pokračovat. Ten paprsek letí, poslal jeden paprsek ve směru pohybu země a druhý perpendikulárně. Očekávali, že tam je rychlost země 30 km za sekundu. Takže očekávali, jaký bude ten fringe shift. A ten fringe shift byla 1/60 toho, co oni očekávali. Takže pozor, tvrzení, že rychlost světla je konstantní, tak není, protože ten fringe shift tam oni naměřili. A taky, proč ho tam naměřili, tak to byl ten důvod, proč se rozhodli v roce 1925 replikovat ten pokus, protože nějaký fringe shift měli a nevěděli proč, tak se rozhodli, že teda nebudou měřit pohyb země, ale že zkusí změřit tu siderickou rotaci, že zkusí změřit tu rotaci toho kosmu. A tu oni změřili. Oni změřili tím stejným interferometrickým experimentem, změřili 465 metrů za sekundu, to změřili perfektně. A Dayton Miller ten stejný experiment pak zopakoval 5 200 000krát, zopakoval za nějakých 32 let svého života, tak zopakoval ty interferometrické měření se stejnýma výsledkama. Takže změřili siderickou rotaci, kde jsme shodujeme, že tam je ta kinematická ekvivalence mezi tím, jestli rotuje Země kolem své osy, anebo kosmos, prostě celý okolo Země, takže to změřili. Ale nezměřili pohyb Země okolo Slunce. Tím stejným experimentem. Tak, to je za mě dost zásadní. Tak máš k tomu nějaké vyjádření? Jenom je to podle mě... Morcelá to. Ne, je to jenom snužka vlastně dezinformací, no, jako reálně. A tak definuj něco z toho, jako tak, dám. Můžu teda poprosit, abychom dostali prostor. Definuje, ne? Můžu, no, nemáme teďka prostor všechno definovat, jako upřímně, tak kdybychom jako definovali všechno, to je fakt nadlouho. Řekl takhle. Svoje, on řekl svůj názor, OK, nezhodneme se, pojďme pokračovat dál a uzavřu to. A myslím si, že by bylo fajn, kdybychom uvedli za naší stranu aspoň teda jeden důkaz, proč je země klidně kulatá. No já bych ji uvedl víc, ale bohužel nemám prostor, protože jsem furt umlčován. Máš teď prostor, přestaň si furt tady stěžovat. Máš no teď já prostor, nestěžu, já popisuju realitu. Stěžuješ si celou dobu. Já popisuju realitu světluž. Tak. Takže, no tak umlčován jsem, to je realita. Nejseš umlčován, já vedu rozhovor a měl prostor von a teď máš ty. Mm-hmm. Hodina 15 minut versus 5 minut, fajn. Takže, tady ty jak je ta... Ty neskutečný, arrogantní, ty vole člověk, to je fakt... To je pravda skurvená, nie? To je jako myslím teď vážně. Pokračuj. Jako světluž, přece když pozveš... Ty na mým podcastu útočíš do mě. Můžu dopovědět? Ne, nemůžeš. Ty na mým podcastu útočíš do mě. Já jsem vedla ten podcast. Útočíš celou dobu do mě i do ní. Ty nedokážeš, ty se vůbec neslyšíš. A je to na kameru. Právě, že to máme na kamery, že čo je jebla?
Že a buďme rádi. Toto měla být férová debata, my jsme dostali prostor 10 minut. To není 10 minut, ty už tady mluvíš půl hodiny. Nebo 15 minut. A na začátku jsi mluvil půl hodiny. Okay. Takže okračuj, máš poslední slovo. Je to na videu, takže to můžete nám dětit. Takže chci říct, že jsme měli adekvátní prostor. Adekvátní ne, ale oni přišli a já jsem vedla rozhovor a měli prostor první, ano. Takže uvedeme aspoň jeden důkaz existence kulaté země, nebo spíš existence placaté, protože tady, jak je to uvedené, kdyby to sluníčko bylo nad plackou, tak nikde nevznikne stín. Tak si to můžete vyzkoušet. A pardon, udělám experiment, použiju tady toto světlo. Můžeš. No jo? To ne, počkej, to by pak jako... Ne, to ne. Ale my tomu rozumíme. Jo? Jasně, kdybys tady posvítil baterkou, tak to svítí všude. Ano, svítí všude, jenom ta intenzita samozřejmě bude menší, ale uvidíš to ze všech stran. No a co teda způsobuje tady tu tmu, řekni na té straně, co mi to způsobuje? Můžu? No můžeš, no. Co způsobuje tu tmu na té straně druhé? Že ti to jako vyblokuje to světlo. Tak tomu se říká přímo coffee cup coasting a je to přímo efekt, který je zdokumentovaný od MIT, ale promiň, můžeš povídat. Promiň. Ten problém je v tom, že náš model není to, co ty tady Vláďo řekl, protože my to... Ne, promiň, já jsem nic neřekl, já ukazuju vaše obrázky. Ano, a náš obrázek, jak vidíš, tak tady má prostě limit. Stín. Má tam stín, ano. A tenhle ten stín já jsem schopný vytvořit. Osobně věřím, tak jak je v knize v Genesis, v druhý den... Nech ho mluvit, ticho. Jak ho vytvořil klenbu. Jo, nebeskou klenbu, čili nad nebem je klenba. Je to vlastně tvar jakoby polokoule. Já to mám i doma, nevzal jsem to sem. Kdybych já vzal skleněnou polokouli a dal ji tady na tu mapu a posvítil na ní z jedné strany, tak vytvoří přesně tohleto. A pokud budu rotovat, tak bude osvěcovat jenom určitou část a z té tmavé části to slunce já nevidím. To je ten model, ke kterému se vlastně Dominik nedostal. Nerozumím tomu. Já jsem hloupější asi. Jak ta klenba vytvoří ten stín? Fakt já jsem to nepochopil. To je plná klenba. Jakože... Jasně, ale atmosféra má nějaký gradient, takže má jako prostě optický vlastnosti. To jo, my se bavíme o tmě. Potom, my se bavíme o tmě, takže takhle, já ti jenom říkám, že ty tomu nemusíš věřit, já jsem schopný replikovat to, že mi to slunce osvítí opravdu jenom část. Jak? Ten efekt se jmenuje Coffee Cup Coasting, je to efekt, který replikoval MIT, když to zadáme na Google, tak je první stránka hnedka ten MIT. A vzniká to tak, že když budete mít takhle hrníček s kafem, tak jak vám takhle dopadá to sluníčko do toho hrníčku s tím kafem, tak se takhle rozsvítí po těch hranách a tady to vytvoří dokonce takovej jakoby světelnou jako bulku. Jo. Něco tady toto myslíš, že? Fuzovka, jako jsme hodně tam, ale vytvoří jako principiálně to, je to geometrický, matematicky spočítatelný, má to MIT zaznamenaný všechno, mají to, je to efekt, který se reálně jmenuje, je reálně replikovatelný. Jenom jestli tomu dobře rozumím, takže tady nějaká kopule, slunce někde tady a ta kopule vlastně deformuje. I kdyby to slunce bylo vevnitř, tak ta kopule způsobuje, že opravdu to světlo osvěcuje jenom určitě. Takže vy nevíte, kde to slunce, kokot? Jestli je v kopuli nebo ne. Jak to vůbec napadlo? Či je dement? Kde tam akože noc? Tady to slunce tam svieti, ale tam aj noc, lebo... Neznáš jakoby tu geometrii, zatím neznáš tu matiku a řekneš, to nespůsobuje? Ne, ten jev znám, ale ten jev funguje, pouze když je slunce mimo kopuli, mimochodem. Dobře, takže... Nefunguje, když je v kopuli. Já samozřejmě nejsem schopný to světlo dostat do toho, ale jsem schopný ho položit jako na ní. A to znamená, kdyby ono bylo těsně pod tím, tak bude dělat úplně to samé. Dobře, jo? Ale já z toho nedělám jako důkaz, já z toho dělám jenom možnost, rozumím. Jak je to možné. Ty neděláš důkaz, ty mi dáváš odpověď na moji otázku. Ano. A jenom pro tebe usměrnění, sám si to řekl, že musí svítit na ten hrníček, musí svítit mimo tu kopuli, pak ten je vznikne. Ale já když jsem svítíš... Žádný kopuli jsem neřekl ani slovo, ty tam furt do toho motáš tu kopuli. Ne, on řekl kopule. Počúvaj, tuto to má na jeho prezentaci, je ta kopula, ty kokot. Tak já ti si řekl hrníček? Mluvit nebo ne? Tak, pánové. Je to hrozný, jakoby. Já ti jenom říkám, že tady je ten, jak se ten jev jmenuje, v který ty si říkal, že nevíš, že to nemůže fungovat, tak já jsem řekl, tady to je ten jev. Já ho znám. MIT, no tak ho znám. Já jsem ti naopak řekl, že ho znám a že si řekl, že musí svítit na ten předmět,
Což vysvětluje tvůj parťák, že promiň. Posouváme tu branku, prvně to není možný, pak najednou ten efekt známe, ale nefunguje to, protože kopule... Ne, on řekl hnedka, že to znal, že to už teda funguje často. Ne. Tak, umlčím už vás tři, jenom prosím dopověz a uzavírám, tak prosím, jo, už se neptejte, nerozvádějte, poslední slovo, prosím. Tady padla otázka, na kterou nebyla vlastně umožněno odpovědět. Všechno, co vidíte tady, je tady. Tady je to naprojektováno na kouli, tady je to naprojektováno na ploše. Jsou zde všechny kontinenty, je tady rovník. Ok, to vidíme. A... Počkej, já bych ani nepočoval toho tak, když nevěděl povedať vlastný výzkum, který robil při nějakom jazere nebo při něčem, že kolko tam byl prepad. Chápeš to? On povedal, že 100 metrov a bylo to len 10 nakonec. Zásadní rozdíl na 2 kilometrov, 100 metrov. Věci. Vy tady máte zakřivenou vodní hladinu, kterou nikdy nikdo na světě nezměřil ani neviděl. Já sám jsem udělal experimenty, kde jsem měl tu zakřivenou hladinu vidět a nenašel jsem ji. To je to, co mě vedlo těmhle těm úvahám. Jo? Takže nám nechybí vůbec nic, co máte tady. Co se týká toho pozorování, co je nad náma, vy tvrdíte, že víte přesně, co jsou planety, co jsou hvězdy. My přiznáváme, že nevíme. Ale my pozorujeme úplně stejné věci jako vy. Rozumím. My je pozorujeme odsaď, tady je Česká republika, odsaď já je budu pozorovat. Budu pozorovat ten měsíc nad sebou. Jo, je to úplně stejné, ale vy tomu dáváte jiný výklad než my, ale pozorování máme stejné. Jak vypadá naše Země? Když se rozhlídnete kolem, tak uvidíte tohle. Když budete zkoumat tyhle ty kontinenty, když budete zkoumat vodu, zjistíte, že se nezakřivuje. A to je ten největší problém. Jo? Proto tohle není možné z fyzikálních důvodů, protože gravitace, i když bude vaše gravitace, tak já tvrdím, a to je teďka můj pozitivní člověk, tak gravitace se nezbíhá do středu téhleté koule, ale jde takhle paralelně. Když dáte dvě tížnice k sobě, tak se nebudou zbíhat. A proto nám nechybí nic z toho, co je tady. Jenom ta Antarktida je samozřejmě okruh a vy ho máte jako dole. Rozumím. Tak já to uzavřu tím, že padlo hodně věcí a rozhodně to nebylo cílem přesvědčit jednu nebo druhou stranu, protože jde vidět, že je to tam silně zakořeněný a tady jsou věci, které prostě i přesto všechno, co jste mi ukázali, tak vůbec nic z toho mě nepřesvědčilo, protože pořád tam vlastně vidím to, co vidí protější strana. Ale neřekla si jediný důkaz země řekl, my jsme, hele, tak dobře, já beru z toho, já neznám ty konkrétní významy a ty jako super skvělý slovíčka. Mě zajímaly ty rádiový vlny, jak si setla, že ty rádiový vlny fungují jinak. Mně přišlo zajímavé, že u těch rádiových vln všechny ty věci jsou rekordy. Kdyby to bylo normální, kdyby země byla... A ty nemůžeš poslat rovnou rádiovou vlnu. Tak na to prostě vždy rekord, ale bylo by to... Ale viděl, kolik jich tam bylo? Viděl, kolik jich tam bylo? Je to možný to udělat, ale není to... Ani jedna není možná a bylo jich tam desítky. Dobře, já se zeptám poslední moje otázka a opravdu už dál prosím nerozjít, protože už není prostě pomalu ani baterka. A když teda... Pozorujete to nebe stejně a dokážete, že vlastně víte, že je tam to slunce nás opaluje a teď vlastně nevíte, jestli je pod kupulí nebo nad kupulí, jestli tam kupule je. Ale vlastně my díky těm dalekohledům a díky těm technologiím, který máte, kterým teda věříte, že fungují na základě těch zákonů, který vlastně jakoby zas mluví o tom, že Země je kulatá na všech přednotovacích. Jaký vlastně... zákon mluví o tom, že Země je kulatá? No, tak ta technologie, kterou dneska máme. No, jaká? To nesouvisí vůbec s tím, jaká je země kulatá. Poslouchala jsem třeba GPS, to jsem poslouchala. Takže GPS nedokazuje, že země kulatá. GPS dokazuje, že máme gratikuly, která je zeměpisná. Mechanika. Ale ta mechanika funguje i tady. Na to nepotřebuješ na mechaniku auta nepotřebuješ zeměkouli. Dobře, ale pokud máš teda zatáčí do. Pokud máš teda tu technologii jako na to vlastně změřit nějakou vzdálenost, má provázet nějaký natažený. Že dokáže změřit vzdálenost nějaké planety. Ne. 24 hodin proužit na severu kolem sebe. Nedoprava. No. A tak když máš daleko a dokážeš vlastně ho vyfotit, tu planetu, tak dokážeš zhruba naměřit i tu dálku prostě, jak to... Aby tohle dělal. Vy máte jenom teorii, jak to funguje, jo. Třeba na základě redshiftu, která se mění každou chvíli. Na základě redshiftu, to je posun červeného spektra. My jsme skromnější, čím je to spektrum červený dál, tak tím jsou ty planety dál. Takhle se měří vzdálené planety ve velkých vzdálenostích a vzdálený klaster galaxie. Dobře.
A mezi tím jsme zjistili, že tady ten redshift červený, tak zároveň ale najdeš obrovské množství anomálií, kde prostě ten redshift třeba září tady výrazně víc a ta planeta měla být výrazně dál, ale u nás září výrazně víc. Takže ani evidentně redshift není validní způsob, jak dokazovat vzdálenosti planet. Takže jak redshiftem se vzdálenosti planet neměřej. No? Učou se vzdálenosti galaxií redshiftem. Vzdálený planet je vzdálený. Tím se určuje jejich rychlost. Ale vidíte, že jsme se zase dostali miliony kilometrů. Ale to je důležitý. Ale na to si nikdo z nás nemůže sáhnout a ty absolutně nemůžeš ověřit, jestli je to pravda. Ty nemůžeš věřit tomu teorii, kterou ti někdo řekl. Když to tu vodu si můžeš změřit, že se neohýbá. Ale to není, ale ty vlastně si třeba, jak se jenom přehlídli ten pokus toho Mikkelsona Morleyho, Mikkelsona Gale. Protože přijde, že to je jenom jeden pokus, na kterém vlastně zhazuješ celou historii. 5 200 000 pokusů. Optika je to nejpřesnější, co existuje. Neexistuje přesnější měření než optické měření. A tím nejpřesnějším optickým experimentem na světě, když mi tak jsme změřili siderální rotaci a nezměřili, kde se voda zakřivuje, změním názor. Jako bez... Když mi změříte zakřivenou vodní hladinu, změním názor. Dobře, možná... Beru za slovo. Třeba... Samozřejmě se to dá změřit a už to lidi udělali. Klidně to udělám. Osobně. A člověk hlavně to... toho? Ani není potřeba. Já bych taky, prosím. Fakt? Jako... Je to na kameře, prosím. Chceme měření, bude to sranda. Úplně jako poslední věc. Fakt to vymyslím, neříkám, že to bude hned, ale zavazuju se tady. Tak, poslední slovo, Kuba. Já jsem chtěl říct, že k tomu pochopení, jaký má Země tvar a kde se nacházíme, vůbec jako není potřeba jednoho měření o tom, jestli je jako hladina zakřivená. Těch důkazů kolem je takový nepřeberný množství. Ale vy na tom zhazujete všechny ostatní měření. Vy řeknete, řekl bambilion důkazů, ať už je to rádiový vlny, ať už je to dobrý základní fyzikální vlastnosti vody, druhý termodynamický zákon. Základní fyzikální vlastnosti vody. Voda nemá základní fyzikální vlastnosti vody. Super. Nemá problém být ohnutá. Můžu jenom poznámku? Voda nemá velký množství vody v klidném stavu nemá žádný. Počkej, on je kokot. On je úplný kokot. Pojď maličky dohry, jdeme. Problém je Dominiku, můžu jenom poznat, ty jsi tady řekl spoustu argumentů, ale my jsme neměli možnost je vyvrátit. Takže ty z nich... Vyvrať mi prosím ty rádiový vlny. Vyvraťte mi prosím ty rádiový vlny. A teď konkrétně, já vím, jestli klidně vyvrátím cokoliv. No. Rádiový vlny. A teď? Jak jsme schopni, posílat horizontálně rádiový vlny na 2 500 mil? Na 2 500 mil posíláme horizontálně rádiový vlny na 40 MHz. No tak to úplně jednoduché. Jakože dejme tomu odsaď sen, jako jo? No tak to není, dejme tomu. To uber jako. Co myslíš, odsaď sen? 4 000? No podívej, už jenom na České republice máš uprostřed... On ukázal, on hovorí, on povedal, že jeho kokot, čo chcel oboplávať, neviem čo, nameral 100 000 mil ty kokot. A teraz povedal, že 2 000 mil a ukázal tam normálne z Afriky do piče, kam si chápeš. To on je normálne koko. Tento je úplne jeblý. Ten, on vlastne ani jeden, obidva sú jeblí. Nikto,